Máme, zakřičíme. Teda, vy jste skvělí hasiči. My jsme připraveni teďka už úplně na všecko. Takže já mám nápad, jo. Co kdybychom si dali něco na posilněnou? Mě to hasičské cvičení úplně vysílilo. Nemají to ty hasiči vůbec jednoduchý. Nějaký vitamíny si dáme. No, vitamíny. No jaký? Normální vitamíny, ne? Abychom měli sílu. A kde si ženeme vitamíny? No, nevím. Kde? V lékárně. Ale já jsem nechtěl prášky, já chci vitamíny, opravdovský vitamíny. V obchodě, jakým obchodě? V Tesku. Ale v Tesku. V Tesku. Prosím tě, tak dobře, jdeme do Teska, co si tam koupíme, abychom si koupili vitamíny? Hračky, prej. Kostlivec, co? Bude ty kostlivec věděl, co jsou vitamíny. Počkej, ale tamhle. Počkej, tady se zeptám princezny. Prosím tě, co by si koupila, aby si koupila vitamíny? Správně. Ovoce a zeleninu. Kdo zná nějaké ovoce, zvedne ruku. Ta princezna. Takže pozor, kdo zná ovoce, tak jabko, nebo banán, nebo pozor, mrkev, je mrkev ovoce? Co je to mrkev? Zelenina. Jsou tam taky vitamíny, ale je to zelenina. Víte, co já mám nápad? My si teďka dáme rock'n'roll o citronkách, protože v citronech jsou vitamíny a my si teďka zatancujeme vitamínovou písničku. Maminky, tatínkové můžou tancovat s náma, to je jasné, ale pozor, bude potřeba prostor, protože u rock'n'rollu se takhle vykopává nohama. Vyzkoušejte si to, ale opatrně, abychom nikoho nekopli před náma, jasný? Takže takhle, a je to tady písnička o citronkách. Vezme maminky nebo tatínky a jdeme tam chlapčíky. Ano, úplně všichni. A jeden, vykopáváme nohama. Jedné mořské dámě se potopil parník hlubiny. Jen 3 malé citronky zůstaly plavat na hladině. A jeden. Zůstaly plavat na hladině. Jeden říká, přátelé, netvařte se tak kyselé, což pak to není veselé, vždyť nám patří moře celé. A jeden. Vždyť nám patří moře celé. A máváme. A plaveme. A hrajeme na kytary. Jeden jim přitom na kytaru hrál a tak 3 malé citronky připavaly na ostrov korálu. Yeah. Připlavali na ostrov korálu. Tam žila jedna abyzna, byla to mořská krutizna. Jak zahlédla citronky, zařvala hurá! Yeah. A dolů. Citronky se nedaly, do písku se schovaly. Vyrostl z ní strom malý a pod ním si děti zpívaly. Jo! A pod ním si děti zpívaly. Všichni. A pod ním si všichni
Maminka tam nebudeme vidět.